na Slovensko do kamenolomu a vlak má 6 hodin zpoždění a přijedou tam až 9 večer. A kamenolom už prázdnej, už jenom starý vrátnej tam spí takhle a ta učitelka tam na něj mlátí jak blázen a on, čo je? Prosím vás, my jsme ta exkurze z té Prahy, prosím vás, děti se tak těšili, mohl byste jim ten výklad udělat vy, oni vás budou poslouchat. No dobré. Děti, vidíte tu skalu pojebanu? Do tej skaly sa vyjebú také diery pojebané. Do tých dier sa najebe taký pojebaný. Ono, ten dynamit. Celá tá skala sa odjebe na také malé dojebance. A to sa najebe do toho betónu pojebaného. Z toho betónu oni vyjebú také panely. To sa najebe na tie Tatry. Všetko sa tu stade odjebe, tie panely. Tam z toho vyjebú také tie paneláky. A v tých sa jebe. A sú z toho takí dojebanci, ktorí ma o 9:00 zobudili.